Čau, já se jmenuji Adam a vítám tě u novýho dílu novinek z Foodshopu. Tenhle týden nemáme v plánu vůbec žádný eventy, ale o to víc máme nových kolekcí, protože už začíná zima a všechny značky začínají posílat své zimní kolekce, takže s oblečení toho bude trošku víc než obvykle. Z věcí, co máme online, jsem si vybral pouze jeden model a jsou to tenisky Saucony ve spolupráci s obchodem Bodega. Je to něco speciálního, v Evropě to má jenom pár obchodů, u nás to je ještě na e-shopu, tak na to mrkněte. A jak jsem mluvil o těch zimních kolekcích, tak asi největší, co nás čekají, jsou od značek APC, Y-Free, potom skateboardová značka Huff, přijde nám zbytek kolekce Stussy, potom máme novou zimní kolekci od The North Face a v neposlední řadě tam máme speciální spolupráci mezi značkou Sweet Skateboards a Helly Hansen, která tam má takový obrovský žlutý puffer jacket, který teďka hrozně letí, takže na to mrkněte, tenhle týden už to snad bude všechno online. No a tenhle týden nás čeká ještě spuštění dvou nových značek, obě jsou z Čech a ze Slovenska, je to vlastně Life is Porno, na co už jsme teasovali několikrát, a potom dětská značka Low Fat. Obě značky budou online a na našich prodejnách už tenhle čtvrtek. A třeba Life is Porno, tam bude spoustu exkluzivních věcí, které chlapi nemají na e-shopu a budou pouze u nás, takže by to možná taky stálo za zkontrolování. No a v minulém díle jsem teasoval na Air Max 1 v OG barevném provedení, bohužel nám od Nike zase nepřišli, přijdou pozdě, takže sledujte náš Instagram, Facebook a dozvíte se, kdy budou online, už by měly být na skladě, ale bohužel nic. No a tenhle týden bude mnohem víc releaseů tenisek v pátek než v sobotu. V sobotu nás čeká pouze jeden, bude to Adidas Consortium Sneaker Exchange, to tady dlouho nebylo. Tentokrát svoje síly spojily dva obchody, byl to Overkill a Fruition a přinášejí nám zase dva modely. První bude Adidas EQT, který už všichni znáte, a druhý budou tubulary. Je to takový dámský pack, ale budou tam i pánské velikosti, jako například u kolaba s Naked, což je taky pouze dámský obchod a myslím, že ty velikosti byly do US 12, ale to si nejsem jistý, takže to pak budete muset taky zkontrolovat, jako všechno, o čem tady mluvím. No a na pátek 29.9. máme jeden release od Adidasu, který je ale obrovský. Jestli jste koukali na vlog, tak už jste tam viděli nějaký záběry téhle kolekce. Jedná se o spolupráci mezi značkou Adidas a Mastermind Japan. Přinese nám to hned 4 tenisky a 4 kusy oblečení. Všechno bude online a na našich prodejnách už tenhle pátek. A poslední věc, o které tady dneska budu mluvit, jsou Air Forcey, protože Nike na ně má obrovský fokus tady tu sezónu, takže nás pátek čekají hned 2 packy tady těch bot. Budou tam vysoký Air Forcey z takovéhoto NBA packu, jestli jste ho zaregistrovali. Nízký bohužel zatím nebudeme mít, možná někdy v budoucnu, teďka budou 2 vysoký modely a potom tam máme ještě pack v takových zemitých barvách, kde budou 2 modely pro slečny a 1 model pro pány. Všechny 3 modely budou extrémně limitované a budou online. To je pro dnešek všechno a my se vidíme zase za týden. Čau.